Čau lidi, zase bude a dneska to bude soutěž a ještě se divíte, proč mám zalepený palec, tak to je proto, že jsem si dneska přikřípla, když jsem jeli na koupaliště, palec do dveří a mám to naštípený, ale světou kůži, prostě ne světou, ale prostě oddělanou trošku kůži prostě od nechtu. A budu mít nový nehet. No, tak mi to bylo řečeno. Já to tady nebudu rozebírat a jdeme se vrhnout, co tohle je za video. Je to soutěž. Já mluvím slovensky. Soutěž a prostě budu losovat, ale. A stačí, když napíšete, já vám napíšu prostě nestačí, když napíšete přihlašuj se a ještě napíšete doga. Ano, napíšete dolů počkejte. Napíšete doga a Elča. Potom to bude heslo a napíšete ho do komentářů a ještě napíšete přihlašuj se a možná se opičím, ne, no prostě mě to tak napadlo a pokud si myslíte, že se opičím, tak ne, mě to prostě napadlo a mělo to být za 20, jenže potom jsem na to zapomněla, natáčím to až teď a teď mám 24 nebo taky, no, to je úžasný. To je tak a tohle dnešní bude vše. Čauec! A bude to a ještě mám všechno místa. První místo je Muzic video odběr a like. Druhý je odběr like a třetí je like koment. A jak se přihlásíte, napište do komentářů přihlašuj se a heslo Doga a Elča a čavec.